Dobrý večer, dámy a pánové, jsem vědec a zabývám se dělením směsí plynu a par, například vychytáváním oxidu uhličitého od metanu v bioplynu. Ale jak na to? Já jsem se inspiroval naší bohatou historií a využil jsem metodu světoznámé odbornice na separace směsí. Stal jsem se popelkou. Jako popelka jsem napustila bioplyn do mísy, poprosila jsem svého holoubka, on přiletěl, podíval se na mě, podíval se do mísy, vykulil ty svoje kukadla, prohlásil, jak to mám asi dělat, když to ani nevidím. No, a tak metoda popelka padla. A já se věnuji membránovým separacím, tedy plyny dělím pomocí polymerní membrány, co si můžeme představit jako takové sítko na molekulární úrovni. A konkrétně se zabývám polymery s vnitřní mikroporozitou. Abychom tyto materiály lépe pochopili a porozuměli jim, musíme toto jeviště přenést do světa molekul, protože v tomto světě jsou polymery s vnitřní mikroporozitou trojrozměrné pavučiny, polymerní sítě, které v sobě obsahují dutiny v řádu velikosti molekul a velmi chytře propojené skrze celý ten objem a ty molekuly tím mohou probíhat. A já jsem v tomto světě pavouk. Líný a mlsný pavouk, který by nejraději ideální pavučinu. Takovou, že když vezmeme mouchu metana, a mouchu oxid uhličitý, tak moucha metan proletí okolo té naší pavučiny a oxid uhličitý zahne, proleze skrz, protáhne se a mě přímo do chřtánu. No jenže ideální je většinou nereálný a on občas zahne i ten metan a to je fakt fujky. No, to, kolik jich proleze a jakých, závisí na dvou věcech. Na rychlosti, jak rychle lezou a kolik jich leze zároveň. To, jak rychle lezou, se dá ovlivnit velikostí těch pórů. Tady, když je zmenšujeme, tak to těm větším, v tomto případě metanu, výrazně zhoršíme. To, kolik jich leze zároveň, závisí na tom, jak jsou ty moje potvůrky mlsný, jak jsou stydliví, kolik jich dokáže prolézt a namačkat se zároveň. No, například oxid uhličitý naštěstí ujíždí na aminových skupinách. Tedy když tam navěsíme aminové bonbonky, tak se jich tam nacpou doslova miliony, prolezou všichni najednou, vůbec jim nevadí, že jsem mačka, na druhé straně jsem já, pavouk, já je spočítám, zjistím, jak rychle prolezla, řeknu, tahle změna se povedla nebo ne, zkusíme to nějak jinak. Vážení, jsem vědec a znám svou cestu, děkuji vám za pozornost.